u dalšího videa. Dneska budeme dělat takovou českou klasiku a bude to sekaná. Takže ať se práší za kočárem. Takže za prvý smícháme si samotný mletý maso s kořením a dáme si ho do lednice trošku odpočinout. Za druhý si rozpálíme grill, bez toho to samozřejmě nepůjde. A za třetí připravíme si rab, kterým posypeme tu samotnou sekanou a v tom grillu to potom budeme dělat při nějakých 180 stupních. Takže jdeme chystat, ať to vidíte. Nachystal jsem si suroviny, mám tu klasickou sůl, tím mám 5 gramů, správně podle tabulek bych měl být daleko víc, zhruba 1,5% na kilo masa, ale soli mín, takže 5 gramů mi stačí. Pak tu mám majoránku, čajovou lžičku. Tady to všichni znáte, je to klasický kečup. Samozřejmě nesmí chybět granulovaný česnek. 25 gramů. Černý pepř. Čajová lžička. Tady mám klasický nakládaný cibulky. Je toho 250 ml. Klasická ta malá skleníčka. A 70 gramů strouhanky. A samozřejmě na závěr mletý maso. Mám tu kilo pepřovýho a teď už do kecání jdeme na to. Samozřejmě nám tam chybí ještě jedno vajíčko, klasický větší vajíčko, který foukneme přímo do masa, ať to lepí. Cibulky máme nakrájený, takže fouknem to tam. Takže fouknem tam majoránku. Osolíme. Samozřejmě pepř. Česnekus. Krásně se z toho kouří. Aha. A je trošku strouhanky. Cibulíny. A samozřejmě vajíčko. Šup, a je tam. Paráda. A poslední. Samozřejmě trošku české pornografie. Teču. Tak. Prostě mícháme, no. Dá to až na stůl. No, zatím to máme takhle, takže mícháme. Už to chytá obrysy, co? Takže máme umíchaný, jdem pokračovat. Takže máme umícháno, vypadá to zhruba takhle, prostě klasický mletý maso, takže za chvilku foukneme takhle za nás. Máme to takovouhle krásnou hliníkovou vaničku, budeme to dávat do dvou, jednak se mi to sem do toho nevejde a jednak budu dělat dva druhy, vysekaný, takže vyzkoušíme jeden rap a druhý, jaký mezi nimi bude rozdíl, jeden bude klasický, druhý bude trošku dopáliva, takže uvidíme samozřejmě, jak to dopadne.
Takže to necháme hodinku v lednici, takže si to jdeme nachystat do vaníček a potom půjdeme dělat něco konstruktivního. Takže se tu uvidíme za chvíli. Vezmeme si vanu, dáme do toho potravinovou folii. Takže zhruba dobrý a dáme do toho půlku směsi. Přátelé, vypadá to božsky. Už teď. A toto ještě nebylo se skamarádit v grilu. Ještě to tam opravdu dotlačíme, máme jistotu. Tak, paráda. Hezky zabalíme. No a úplně stejně nachystáme i druhou. Takhle krásná vanička. Takže obě dvě misky hodíme do lednice. Když se sekaná v lednici schladí, tak vám ukážu, z čeho se bude skládat rap. Je to samozřejmě třtinový cukr, granulovaný česnek, to všichni známe, kajenský pepř, je to žlutý, ne, není to kurkuma, je to curry, sladká paprika a nakonec Naga Viper sušená paprička luxus. Konkrétní složení v gramáži, v infografice a nebo dole v popisku videa. A na druhou sekanou přijde pouze takhle hotovej rap. Konkrétně to je rap, který se prodává v Makru. Není to žádná skrytá reklama, prostě ho vyzkouším, jestli to bude použitelný nebo ne. Takže jak jste si všimli, za mnou je ořešák, není to kuchyň. Samozřejmě dělal jsem podlahu, chybím brkna. Podíváme se na hodinky a vidíte krásně 7 hodin. Takže jdeme se podívat na sekanou a dáme ji do grilu. Zapomněl jsem říct, že to dneska budeme dělat v peletové Luisianě, takže si ji pustíme na 180 stupňů a necháme ji pořádně rozehřát. Mletý máme vyndaný, máme tu obě vaničky vysypaný, jedné malinko menší, takže na jeden dáme ten kupovaný rap a na druhý dáme ten náš smíchaný. Do toho našeho rabu udělám takhle malinký důleček, abych si poznal, který je který, a šoupneme to do grilu. Zkontrolujeme teplotu. No, 177, 178, je to tím, jak jsme otevírali. Dávali jsme tam maso, takže se to krásně natopí a necháme to dělat. Takže maso máme v tomhle mazlíkovi, necháme to hodinku, zhruba hodinku, hodinku a půl dělat do teploty 70 stupňů. Pak to namažeme barbecue omáčkou a další 15 minut to tam necháme taky. Změříme si teplotu. A super, 70 tam padla. Takže to potřem barbecue omáčkou a necháme 15 minut to dělat.
paráda. V řezu krásně udělaná, šťavnatá, lehce zauzený kroužek, super. Takže to jdeme naservírovat a testem to. Vypadá to božsky. Máme naservírováno, tak to můžeme krásně podávat i návštěvě. Myslím, že to vypadá luxusně, vážení přátelé. Takže viděli jste, máme hotovou sekanou, bylo to jednoduchý, trošku přípravy, hodinka a půl grilu. Jednoduchý, mám tu kousek ukrojený, takže to ochutnáme a ať víte, jak to dopadlo. Je to super, je to přesně tak, jak si to pamatuju z dřívějších dob. Paradoxně, ten grill tomu vůbec nevadí. A naopak, je v tom cítit lehká vůně toho kouře, byť z těch pelet to není tak intenzivní, ale určitě to zkuste. Pište do komentářů, jestli jste zkoušeli něco podobného, třeba jiné receptury, rád to vyzkouším. Děkuju za pozornost a uvidíme se u dalšího videa, mám pro vás zase něco sladkého, takže díky a grilu zdar.